dámy a pánové, děkuji. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer. Nevím, jak vy, já jsem s určitým napětím sledoval, jak dopadnou ty volby prezidenta v Rakousku. Tam šlo opravdu o pár hlasů a nakonec vyhrál tedy ten kandidát zelených o 30 tisíc hlasů. Já jsem spokojený, protože ten druhý kandidát, říkali extrémní pravice, patří k těm svobodným demokratům, nebo jak si říkají, ale ty jsou takový fašizoidní. No ale ukázalo se, jak všichni píšou, že teda Rakousko je rozdělený, ale ono takhle, ten problém vlastně, který je daný tou uprchlickou krizí, to se odehrává v mnoha zemích. A říkal jsem si, že teď jsem zvědavý, jestli se tomu rakouskému prezidentovi povede ty Rakušany nějak sjednotit. A hned jsem myslel taky na nás, protože my vlastně už od Klauze a za Zemana taky jsme rozdělovaný těma prezidentama. Klaus ten furt vysvětloval, že ty volený můžou dělat, co chtějí, a ty nevolený, ať si zařídí, že budou volený, jinak, že nebudou o ničem rozhodovat. A Zeman ten to má ještě jednodušší, ten to rozdělil na město a vesnice. Prosím vás, nenechme se do toho zatáhnout. Ono to vypadá jako legrace, pak je z toho válka. Nenechme se do toho zatáhnout, žádný ohniska nenávisti. Taková malá země, jako je Česko nebo Rakousko, tady se rozdělí, je to úplná zkáza. Takže nenechme se. A druhá věc, mám takovou prosbu, prosím vás, zrušte český fotbal. Zrušte ten podvod, kde lidi platí peníze a chodí na ty podvody a oni tam kopou do prázdné brány, protože je domluvený, že ten manšaft vyhraje. Rozhodčí už jsou ožralí dneska. Jeden tam někde močí dokonce. A ještě na to dostávají dotace od státu jako na sport. Tohle není sport. To je podvod, to je žumpa. Dejte ty peníze mladým a dětem, ale vysvětlete jim, co je fotbal.